Takže ahoj, lidi, já tady vítám u dalšího videa. A dneska jsme tady ve kraje VIP. Není VIP, je VIP, je to víc takhle. Abder deck. Kapčete. To mám ale dělat. Pojďme dostat to tady dole. Teď mi natáčím, já jsem jenom vydal natáčím. A na Fielda, mám si natáčet. Yes. Kapčink, kapčink. Co to dál? Ty vole. Tady mi to není dolať. Yes. To se nechstalo. Ok, to se nechstalo. Která někde nedávala. Mám ale nějakých peníze. Je to dobrý. Byl super. Ne. Zázračným způsobem můžeme fůl. Pojďme dobrou minutu, ale nazdar. Čus. Já jsem ve videu. Můžeš pozdravit. Jsi ve videu, můžeš pozdravit a můžeš se připojit za mnou. Jo? Fildo? No? Můžeš pozdravit do videa a můžeš se připojit za mnou. Mluvíš nějak potichu. No, nemluvím potichu, ty to zase řeveš. Jdou se tlumit. Yeah.
Co to máš za hudbu? Co? Co to máš za hudbu, hele? Vildo? No, nut na hlas, já tě vůbec neslyším. Já se neslyším pomalu tebe, jak ty řveš. Když tak strašně podniknu, co to máš puštěnou za hudbu? Ty byl se s ním najít klubu, nebo co jsi tam tak hrval? Kdy to tam tak hřeval? Ne, já to... Já ty... Fildo, můžeš si... Fildo? No. A hej, můžeš si to, můžeš si dát sluchátka, nebo já co? No jo, no. A připojíš to za mnou, hele. A připoj se za mnou, hele. Tam s tím děláš si mikrofonem. No neblbni. To je strašně divný o tom videu. Aha, sorry. Už se připojí za mnou? Jo. Za to dělají nějaký Češi. Prvě jsme přistáli. A tady mé auto. Je super. A co to tvoje hra? Už to vyšla? Ne, to bude trvat díl, ale ještě jsem nezačal. Bohužel. Aha, mě bych začal. No začnu. Brhaní, nezačneš. A to fakt, to spam prvá. Já? Ne, já. Jdeš tady? Počkej, píšu. A když jsi na mém serveru, tak ty tady hodně Čech, je tady hodně Čechů. A co se to něco nemůže? Tady připoj se za mnou. Ty se připojuju. Aha, už jsi tady. Tadá. Ach jo, může tak. Já ti dám invite do celého očka, jak si dáš nějaký auto. Ne, počkej, já mám auto, dobrý. No, já to chci tady. No, připoj se do toho celočka, tak budu dělat VIP misa, tak to je dobrý. Upřímně. Tady přijmeš to? Přijmeš to ještě radši, to by bylo. Přijmeš to celočko. Očekej.
tady? Máš to ten invite, tak to přijmi. Nemám nic. Máš, jo. Nemám. Máš. Počkej. Dobrý, já se to tam. Co tady je stíhačka? Ne, ke, ke. No, to není normální stíhačka, je taková ta nějaký. Hej, to, přijmeš to, saka. Nepřijmeš to, prosím tě. Myslím, že tohle je takový zajímavý auto. I barvě. Nepřijmeš to, prosím tě. Já tam nic nemám. Máš. Tady chceš od vás? Jak to, že to ne... Já mám letadlo. Jak to, že to neletí? Jak to, že to nepřečítá body? Maria, proč tam píšeš, že chce odvoz, jak chytrý. Přičetlo mi to tam nějaký body do ty tabulky. Ne. Je nějaký zabagovaný. Nikdo nechce odvoz, zajímavé. Ale tak co, přijmeš to, ten invite? A kde seš, proboha? Přijmeš ten invite? A kde seš? Na letišti, přijmeš ten invite? A tady jsi, Moričku. A počkej, mám tady autíčko, hele, pojď se podívat. Maský zvuk. Ty ale, tu si nemůžeš zasadnout ke mně, ty mám plno. Aha, už jsem to pochopil. Ještě týpka to zní jako, že by granát vybol. Ježišmarja, to je tak... Ale kolik toho přežije? To je těžký, hodně těžký tady se stíhačkou to dělat. A konečně se ho zabil. No tak už jsem tu stíhačku zničil. A je neznásilnil tam ten mezerník. Já chodím pod vodou, já jsem taky chytrý, taky dobrý. Hej, brnění auta. Ty boga, chytíte to sem. To nemám. Máš tam ten invite do toho CAčka. A počkej, já to kupuju. Ale já potřebuji vzít ten invite do toho CAčka. Ale já tady kupuju. Já potřebuji ještě něco udělat, než odejdu. Já kluku půjdu už od čtvrtě, takže. Za jedno to lidi nemusí uvědět. Pojď rychle ještě, až jsme to udělali. A já jdu, pane boží. Zapnu to. Já zapnu zbraně. A můžu ti zabít. Dám. Ne. Tak co je tady tak těžkýho? A nechce nikdo zastavit. Stůj sem, police. Jdu za tebou. More, kde jsteš? Pojď na letiště, na normální. Ej, čekej. Už tam jedu. Ne, Mari. Cože, já mluvím. Já moje postava normálně mluvila. Já vím, to taky můžeš. Tomu, to je svým celu? No, jo, jsteš. Ten Tom HD? No, je. Ty vole. No je vrtulníček. Já ani nevím, kde je ty vogem. A on mi chce dát odvoz, no. Ne? Tak to dobře. Vidíš ten waypoint na ty mapě? Jo, vidím. No tak na to místo letíte. Kamo, no konečně ne, pojď, ne, moje, i. O, super.
Tak Libový řídí ten vrtulník, teda... Ty to řídíš? Počkej, poleď za mnou. Já nemůžu, mám to půjčený auto. To půjčený vozidlo, mě tady pípla bomba už. Daj pípa bomba, daj pípa. Já to nechtěl vyskočit. Ne, podívej. Jo, nemluv tak prostě do toho videa. Sorry. Nevím, většinou to zabírá. Ty vyskočil? No, on mě bloknul. Aha. Tak to je tak dobrý teda. No, dobrý. Na to, že to letalo máme ještě vytvoření. Kdyby něco to máme. No, tak ty krávy. Odkud se berou, tyjo, to mají díru někde. Tam se nějak množí. No to tady je rozito. Tyhle co tak trvá. Mě? Ty zabijou, ne mě zabijou, ne mě zabijou, zlítí. Zlítí. Ne, blbečko, ne. Kolik tady je lidí? 13. Ne, nemám čas, nemám čas. Tady už je FBI. Co tu má nad zemí sem? Já jsem to zapala. Nic tu nevidím. A pojď na letiště. Pojď na letiště. Jsem tu. Jaký to je letadlo? Ale vy hned odstřelíš ty. Taková stíhačka. Pavecha, jedu. Amore. No jak nenarazíš, já prosím tě. Tak dobrý, už musí to, ne, to mi nejde, to já nesnáším. Toto? To je jedno, tak v pohodě. Ty tak musíš poletět mosty. Nemusíš mosty, můžeš cokoliv chceš. Ale lepší jsou ty mosty, ty jsou jednodušší. Ale můžu ty smouk, dej Ečko. Pojď. Já vím, a taky musíš s tím smoukem to dělat. Aha. Mě to dělal bez něj a přičítal mi to. Tak to je dobře, že to přičítat. Jaký máš ty? Zelený? Modré. Oh, tak přileď k nám, kam to bude epický. Já žlutej. Ne, to je kokos. Mě to chcíplo. Mám jenom 3 respawny, jo. Já vím. A já taky, já jsem druhý, já jsem druhý. Jo, dobrý, dá se to. Aby se mi... Ne. Jo, jeden mám. Ne. Jo. No, ty bug. Bazí. Mně se to nějak buguje. Ten nedám. Hej, tak to mám nějak easy, ne? Ty mosty byly easy. To mám ve tři čtvrtě. Pojď, to je easy. To už máš celý? Ne, počkej, to musíme mít celý. To se nepočítá týmově. Počítá se to týmově. Ne, to je jiný. No, ale posledný. Už to vidíme na mapě. Jo, vidím. Podrž Ečko, otevřeš bomby. Kde je červenej? Nevím. Ty ta zelená je strašně vidět, ta zelená. No jo. To je si furt prezent, to je mnohem jít lehčí. Kamu, a tady vidíte vzadu žlutou? Ne, nevidíme. To seš ty, ne? Jo. Ne, on umře, ten debil. Víte, tak jasný, čum. Pořádně, slepoto. On umřel. Ty. Jo, trdlo.
No vadí. Už tady vidím jen modrý smout. No tak to je můj. Počkej, teď on měl červený, ne zelený. On měl zelený. Tak kdo měl červený? Třeba to byl někdo úplně jiný. Měl tohle stejný letadlo a bylo měl černý smout. A letělo přímo před... Ale my už nemáme respawn. Ouch, 50 000 on for one kill them. Tak to není Čech. No to vidím. To není favorite Čech. Ty bobo, tak... To není tam vzadu. To je tady nejde to přistát. Jsem si zničil letadlo. Jsem si zničil letadlo. Ečko. Já jsem si to letadlo vzal z hodna na hodu nohama. A jsem ho vzal. Ne, to je tady v tomhle. Ne, kašu na to, ne. Hele, bys měl Cargo Boba, pojď vzít Cargo Boba. Je tam Cargo Bob? Tam Cargo Bob? Co to udělalo za vývrtky? Mě to odhodilo, kamo, help. Ne. Mám dvě karga, potřebuju... Objednáš toho, objednáš? Do Cargo Boba, protože takhle to, takhle jestli pojedem takhle. To dáme. Je tady Cargo Bob. A jo, urval dveře. A jedno, jde. Ne, neodpojil. Kde je ten třetí? Já mám dvě karga, víš. Tam, já tam mám tři? Ne, ty máš jedno kargo v tom, já mám dvě. No ale kdo má to třetí? No to třetí je u mě. Sakra, ty máš jedno, já mám v tom tam jen dvě. Aha. A ono bude... Ono bude kryt asi. Kdybychom měli kargo Boba, tak by to bylo lepší. Je taky pojď jeden. To je business. No potom se tam mohli prodat, ale to asi dneska ne. Nebo dneska bychom taky mohli prodat, ale nevím si to. A, vaka, je na kamion. Tady nemá řidičský průkaz. Já ti dal. Jako to seš ty? Ten, který nemá řidičský průkaz? Jo. Tak ta dodávka tohle, ne? Hele, a... Víš potom, že se ten, jak se to jmenuje, Operation Center dá vytunit, hele. To je ten kamion, nebo... Jo, to je takový ten kamion v tom bunkru. No já ho mám, vytuněnej. Máš ho vytuněnej? Máš ho vytuněnej? Kam jedeš? Podle ty mapy. Já taky. Aha. Já jsem zapomněl odbočit. To je jedno, já to vezmu tady tu materiál, ale lepší silnice než tady, kde seš ty. A podívám se, jestli tady bude Cargo Bob. Jestli tady bude Cargo Bob, tak jedu si, tak to vezmu na Cargo Boba. Nic tady není. Ani jedno letadlo. No tak vidíš, mám zkratku. Počkáš? Dělej, ne? Ožít! My lidi! Pomalte! Policie, FBI! No ale ne tady! Počkej! Jeď! Co ti to... No, ale to je to zkrátka. Ne, můžeš na mě. Ah, už jsem u tebe. He. Dobrý, pojď. Jde. Doprava. Ty by nás zabil, ne? No, ty vogle. Co děláš, ty vole? Jedu, držím večko. Tak já to mám těžší, já to mám dvě, ty dva ty náklady. Kde propichnu jumu. To střílí, aha, to střílí vám. Mám potom červený kroužku. Ne, červený kroužek jsem dala, dobrý krytí. Já nemám červený kroužek. Takový červené kolečko, teď už ne, ale bylo to tam. On se snaží přistát na ty mi dodávce. On se snaží přistát. Vidím, to vidím, ne? Ne, ne. On se bude přistát na tu tvoji, ne? Jo, přidám tak trošku. Pojď zveni to, zveni. Ne, já jsem moc pomalý, popostrč. Cože?
My dva. Jedeme. Ne, on tam dal moc dopředu. Ty vaga, dobrý, zničuje to červený kolečko. Pať. Tom. Ty vaga, to mě střílá. Ale ty ani nevíš, po čem střílí, ty vole. Uvidím. Ne, deluxo. Sundej to! Když nepůjde po nás, tak je to není strašný. No, nejde po nás. A je bacha druhý, jo? Růžový. Jo, to je tahle mise, to znám, babe. Easy. Ne, máme rakety. Máme rakety, ani kilomety. Já vím. Žodnou týpek. To je nějaký týpek na silnici v pravé ruchu. Za mnou je hajzl papír. Za mnou je pojezdný hajzl papír. Jak zase sundal, dobrý. Už není. Pojď není. Černý pojezdný. Ne, už je to jenom černý hajzl papír. Počkej, na mě. Ne, po mě jde kolečko. A to jde po tobě. Ne, po mě taky jelo. Já to není, se nevidím. Nic, ale... Jo, já jedu rychle ve městě. Hele, já jsem měl pozelený. Teď jdu počervený. Na červenou. Mám zelenou, easy. No, no. Zelená, já mám štěstí. Já jdu zelenou a třikrát červenou. Čtyřikrát. Čtyřikrát červenou. Já mám čtyřikrát zelenou, ty vodu. Mám samý červený, jsi měl jenom jednu zelenou. Mám samý zelený. Jednu zelenou a všechny červený. Další zelenou. Já ti to přepínám, mám další zelenou. Je další zelenou, nevím. Kamion. To kde jsi, ty jdeš daleko? Řidičák. Tebe, kde jsi, ty jdeš daleko? Nějaký týpek jede, hele. Je mu jde po tobě, lol. Já to mám... Zabij ho. Já to mám důležitější než ty, hele. On má rambugy, nemá. Ty vole, kámo, tak vedle mě toho sundal. Mě vedle mě, přímo vedle mě a sundalo, no ty krása. A on se spadnul přímo před váma. Ne, ne. To je hajzl, on po mě střílí. Zase ho zabil. Nevadí, jeden. Jomo, ten tam budu. Buzardu, ten náš, po mě střílel. Vystřel po mě a nic se mi nestalo. Buzard, jako zvonek, jo? I. Jako buzard, jako bus, jako zvonek, jo? Už jsem na letišti. Sedím v ní, oni po tobě jdou ty červený, ale po mně nejdou. Jaký červený? Tady byl ten týpek, jak má po mně jít a on po mně nešel, lol. Já jsem ti otevřel bránu. Oni si po mně nejdou. Si to stíneš, tak jsem ti otevřel bránu. Komu tady střípou všech, ty vole. Zombie. Ne, pomoc. To je... Jo, dobrý, on jde po tobě. Ne, po mně nikdo nejde, chápeš? No, ale on tam čeká na vás. A on ho zabil, no. A v tom jsem. On po mně nejde, on po mně nejde, chápeš to? Vidíš, on se jde někam dopryč. Mě nechal být úplně. Čau, jak se máš? Dobře, já taky. Tady jen jedu s kamionem, víš co? Ne, on se jde pomstí. Ten týpek se jde pomstí. Green. Ty vogo, on tam někdo znižil tu helikoptéru. Mám to hotový. Tak teď se ti jinak srazil to tvoje autíčko. Ne, moje autíčko nebude nikdo srážet. Mohli bysme to prodat, ne? Hele, jdem to prodat. Jdem to prodat, všechno? Za 60 tisíc, moc to není, ale... Jedno, pojď, hej, tady týpek má nějaký potíže. Hej, můžu pilotovat? Já pilotuju. Ne, já chci ne, já jdu za kulomety, ok? Ok, tak ty za kulomety. A to za kulomety nejde, přijde tu. Počkej. A to zapínám. No pojď pro mě, pojď pro mě. Kamo, jestli by mi dal.
Počkej, počkej, stůj, stůj, stůj. Já budu zabíjet těma kulometkama, haha. Bič. A ty máš i toho buzárta, ty máš vzít. Je vybušený, nekecaj. Bende toho buzárta. Ne, nechci, dobrý. A někdo ho má vzít. Čím se dává ten boost? Shiftem. A jak si já přisednu? Shiftem to není, CTRL to není. Ne CTRL, shift. Mě to nende. Mě nende ten boost. To by to vůbec neletí to letadlo. Neletí, ale jak si přisednu? Musíš vyjít z té sedačky, musíš vyjít. Dovnitř nevyskočíš. Zkus podržet shift, nebo CTRL zkus podržet. To je pěkně pomalý letadlo teda. Pojď sem dávat tyhle. Já už jsem dole. A kde jsou? Neříkej, že nahoře. Jo, nahoře jsou. No ty vole, já si sednu dolů a mě jsou nahoře. Tak to je blbý. Pšu, běž nahoru. Do ty, měl jít nahoru, do ty turety a vždycky běž do ty zadní. Já jdu, snažím, ale nevím já. Fuk, už nám ničeho motory. Se čím udí z motoru. Fogo, střílej. Já ti vyletím nahoru. Ty vole, to nejde. Hej, hej. Kde, kde je? Pojď, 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 ještě, ještě víš. Abys nemůžel, tady musím dropnout to kargo. Tady musím dropnout to kargo. To letí strašně pomale, to letadlo. Stačí, když tam dáš jen tu bombu. No bombu. Kargo, ne bombu. Je tak dobré, ty bombu. Aha, tak já už jsem si přesat, ne? No, abych ty, ty zadní turetě. A tam vidím, co tam byla, ta zadní tureta. Už to jsem tam hodil ten granát. Hele, helikoptera. Bude to až... No, pojď to sundat, věře ty. No, zůstaň v ty zadní, zasundáš. Kde jsou? Nevím. Ne, mě to spadlo. Ne. Robíš si srandu, jo, dobrý. Ty vogo, on je tak dobrý. Ty vogo, dobrý. Jsi podletím most. Co děláš? Jsem podletěl most, ne? Ty vole, z toho first person to nende. To furt prezent to nende. O, jsem dole, jo. Hej, já vidím. No, hele, už je to země, sundávej. Na země a helikoptéra. Nevysoká. On už jde? BB? Ne, BB. Jo, on čel. Ne, on odešel. To je dobrý. Přežijem to, no, super. Dáš to, dáš to, ještě jedno, že to. Mě to spadlo. Ještě ne. Skáď! Vo! Jakou třídu ve škole? To je pak pomalý tohle letadlo, to není možný, jak je pomalý. Hej, kde to až je, prosím tě? Hele, další helikoptéra. Můžeš mi říct, kde to až je, ten tam? Hory, nemůžu, mám tady něco jiného na práci. Kde je? Jež, to je ještě daleko. To není. Teď vedle je. A tady, nade mnou, zvení to, zvení kotví, zvení kotví, ej. Vedám zve. Skype. Je tak šitě ten Skype, kde to je? Čup, střílej, sakra. To nemůžu! To nade mnou moc! A moc vysoko! Již vrtulníci jsou už, moc vysoko! Už klesám, už klesám. Běž nahoru na to hodně. Co dělaj ty vole? Ty boj... Nemám na to. No, ty vogo, teď. To je další helikoptéra, rychle. Ale... Já jsem špatný kameře.
Ne! Vypadá to, že umřem. Dva, ty to neumíš. No tak ty vůle. Já vždycky jsem tu špatnou kameru. Kde je? Pojď sem. Vič. No a teď si píše ten druhý, když je dva. Nemůžu. Je moc vysoko. A musím klesat, já musím klesat. Dobrý, můžeš. Musím klesat. Klesám. Klesaj, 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 klesaj. Trošku se... Mayday, mayday, mayday. Trošku se nám kouří z motoru. Klesaj, mayday, mayday, ukáž z jakýho. Ze všech, trošku. Ne, ne, ze žádnýho. A jenom trošku, to je světlej čumal. Proto otevřil se toto. Proto otevřil se ten... Podobní prostor. Já to vidím. Já to vás střelil. Kde jsou ty čučorujetky modrý? Co děláš ty čučorujetko? Co děláš? Ne, mu to nechce jet. Ty čučorujetko, ten krom. Ty kolečka. Vysuň kolečka. Aaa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 a
No to je tak blbý letadlo tohle. Jsem vidět někdo z toho, to vypadá se jak oko, jak by tam bylo. Oko. Tady je pokojný, dobrý den. Přijď se jenom, kam jdeš? On je vždycky za tebou, on tě má rád, on je vždycky za tebou. No ty vole, to je špatně, Je mi špatně, jdu zračit na počítač. No ty jsi, no ty jsi teda inteligent. Ty helikopter. Sunej ty helikoptéry. Máš moc silný motory. Jsi moc velký prout máš. Ty vůli, to je ty vrty. Do prda. No ty vololo. Jo, vlastně to tady neumí pilotovat, to jo no, to jo. A kde jsou? Já nevím. Ty Las Vegas VIP. Ne. Nebo máš život, nebo nějaký sebe. Ne, pozor, helikoptéra nějaká. Střílej po ní. Borec, s buzardem. Tady rebel cheater. Cheater. O, borec, nevidím ho. Tady je. Už je tady, Netrefuju se. Šup, střílej. Já na se natrefuju, chápeš? No, dobře. Kde to až je? No ty vole, potkáme ještě dva týpky. Ty vole, to je až tak daleko, jo. A to, víš, jak to letadlo... Nevím! Ty boháče, kde jsou ty VIPčka? Ej, pojď tam, Vidím ten smoke, už vidím ten smoke. Jaký smoke? No, kam to mám dropnout? Na něj kašle moc velký VIP na mě, hej. Ne, pojď se tady u mýho bunkru, vyparchám ti. Ne, můj bunkr. To je můj a ne tvůj. No, vlastně to je tvůj. Pojď. To máme nahoře otevřený bokínko, vyskakovací. Ty má nemůžu trefit toho týpka tam dole, s tím autem. Ne, nezaměřuj se na to auto, aby zničil tu helikoptér. Je moc velký VIP. Chápeš? Vidím, nesmok by tebe muset přistát, ne? Až to na tom letišti. Doufám, že nebudem přistávat s tímto obrovským letadlem na tom malinký letišti. Hele. No ty vole. Tam by jsem nepřistál ani za hovno. To by se bačvaje rozsekal všech na mažní, na pět. Hele, ty zase otevřel to zadní víko. To
zní dobře. to slyšíme. Ty vogo, já jsem tak vyskočil. Takový epický, ne? Takový epický zabděl. Já jsem tak. Jedna, skoč! Ano, pane. Poměrně hvězdičky. Nastřelej po mně. Tak jo. Kam nestřelej po mně a ty ještě střílíš dvakrát tolik. Proč je všechno tak neprostě? S tvrdým i. Pojď sem. Po kom jdou ty policajky? Já nevím, po tobě asi. Ne, po mně nejdou. Čemu já se šítr, po mně nejde nic? Ne, já hned budem se tu šít, hele. A, mě to dáváš vždycky first person, když zamířím. Tak to je dobrý. Chceš helikoptéru? Jo, buzarda, prosím. Proč buznu? Nasedni. Co buf? Tak přistaneš? Ne! Zlítni! Ty vlastně nejseš! Proč nezlítneš? Říkám ti... Gigi! Pražně ty vole, to je mákra. Proč ještě jiný sebevražední věci? A zbyt ti tam do kár. Ne, nemůžu mě zabít. Co se dej? No ty vole, mám to střílí automaticky. Já do toho nasednu, jak to začíná střílet. Cože? Kamu... Nasedni. Nasedni. Už to nejde. WTF, co to je za zvuky? To rozbíjíš, ono přestane střílet. Ne, počkej, nasedni tam. Ne, já chci rozsekat. Ty vole. Co to bylo? Co to bylo za prdu? Jak to, že to přežil? No, určitě. Říkám, že to mě nebude vrtulník nějakej. Hej, já budu muset už jít, hele, tak šau. No, že no, to bude zase. Tak to mě pokaď, no, já to můžu domů zastřít. No tak čau, já jdu taky, no, že to nemá smysl hrát. Končit. Retri. Já jsem tě zabil. Máš Titanfall 2? Ne, já musím jít. Hele, tak můžeš pozdravit do videa, na konec videa. Čau. Ano, a čau. U dalšího videa.